Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu dnes máme takový další unboxing, nebo spíš pohled na jednu zajímavou věc, která už dostala třetí vydání, ale než si obsah této obálky otevřeme, pojďme se podívat ještě do minulosti. Před minulým rokem, tedy v roce 2014, na konci roku 2014 nám vyšla tato kniha Zrada v Minecraftu od autora Reného Balického a od nakladatelství, které samozřejmě vydalo, Phantom Print, pokud se nepletu. No a o čem tato kniha byla, nebo spíš byla, bylo to něco zajímavého o Minecraftu od českého tvůrce. No a v rychlosti to bylo o tom, bez spoilerů, kdybyste si náhodou první díl chtěli koupit, tak to bylo o tom, že vlastně sirotek přišel o své rodiče, což byla vlastně postava. Jedna přišel o své rodiče, nejspíše v Netheru, a potom vlastně se snaží zjistit, kdo je zabil, kdo za tím stojí. No a dcera jednoho alchymisty, která se jmenuje Stojka, se k němu přidala, šla mu pomoct. No a šli bojovat do Netheru a proti pekelníkům a snažili se porazit temné zlo a zjistit, kdo zabil sirotkovi rodiče. Takže to bylo v předminulém roce, na konci předminulého roku, na konci roku 2014 vyšla Zrada v Minecraftu. Poté vyšla kniha, kterou teda nevlastním, ale určitě si ji chystám koupit. A potom vyšla Runové spiknutí, což je vlastně druhý díl pokračování Zrady v Minecraftu. No a tam se jednalo o tom, že opět byla Sojka, opět byl sirotek a přidává se k ním kamarád Pedro. Ano, ten Pedro, ten známý český youtuber, který se vlastně podílel a spolupracoval také na druhém dílu této knižní ságy, když bych tak řekl. A tam se vlastně děje to, že někdo chce ukrást runové desičky, to si jenom tak čtu, co jsem tady přečetl na netu, knížku nevlastním, jak jsem říkal. Někdo chce ukrást runové destičky, no ale to se prostě nesmí, je to zácný, protože to chce získat i Sojka se sirotkem a s Pedrem, protože chcou vylečit své zraněné nemocné z různých bitev, například z bitvy z prvního dílu a tak dále. A snaží se vlastně mít ty runové destičky jako první, aby je nevzal někdo jiný, no a tam už není jenom samotné násilí, tvrdé, jak bylo v prvním dílu, ale přidává se do toho i magie, takže vlastně zotročili nejen samotné ty občany, jako spoluobčany sirotka, Sojky, Pedra, ale zotročili dokonce i ty pekelníky, proti který vlastně Sojka s sirotkem bojovali v prvním díle, že zotročení jsou i samotní pekelníci z Netheru. Takže zhruba v tak základu o tom je druhý díl, Runové spiknutí, no. Ale my tu máme teďka totiž třetí díl a ten se právě nachází zde a my se tady půjdeme podívat, co se asi nejspíš nachází, co tam asi bude, nejspíš asi už tušíte podle toho, co jsem vám říkal. Já to tady rozstřínu a podívám se do toho, jestli tam je opravdu to, co si myslím, to tady teda trošku, je to samozřejmě dobře zabaleno, což chválím Reného autora. Takže už jsem to rozstřihl dostatečně. Tady mám teda v několika novinách dokonce, což je úplně super. Tak, já to opatrně vyndám, tohle odhodím a zde se nachází tato kniha. A je to pekelný Minecraft, už tu jsem chtěl říct pekelné spiknutí. No a opět tu máme další příběh a o čem by měl být teda tento třetí příběh. Opět máme sirotka, opět máme Sojku, opět máme Pedra a ještě nějaké jejich kamarády. Ale zde se někdo snaží ukrást nebo vzít artefakt, který vlastně jde ovládnout celý svět a zapojují si tam zlí kněží, kteří, myslím, jdou po tom artefaktu a snaží se ho vzít a chcou ovládnout celý svět Minecraftu. No, ale to se opět samozřejmě sirotkovi, Sojce, Pedrovi a jim přátel nelíbí, protože ovládnutí světa to by byla úplná apokalypsa, takže teď budou ostré boje
samá magie, samý tvrdý boj, prostě tohle, tam už bude nářez, opět se vrátí, jak v prvním díle šli do nedru proti pekelníkům, tak ve třetím díle se vrátí opět do nedru, ale ne do toho stejného, jak v prvním díle, zase budou v nějaké jiné části. Takže o to půjde v pekelném Minecraftu, nicméně, ještě, možná jsem zapomněl říct, že to o runové spiknutí, ten druhý díl vyšel minulý rok na jaře, na jaře 2015. No a tento díl vyšel na konci roku 2015, někdy v listopadu. A je to tedy třetí díl pekelný Minecraft, vlastně třetí díl od Reného Balického, od nakladatelství Phantom Print. A takže určitě vám chci i doporučit třetí díl, pokud jste samozřejmě nečetli první nebo druhý díl, asi bude určitě lepší, abyste začali prvním dílem, abyste pochopili návaznost prvního dílu na druhý a teda potom na třetí. Já mám sám co dělat, protože mám velké mezery, četl jsem první díl, který jsem úplně totálně nedočet, ale prostě vím zběžně, o čem tato série je. Ale určitě, až si najdu čas, tak prostě chci přečíst všechny tři díly, chci si koupit druhý díl. No ale není o tom, co si já chci koupit, ale co já vám chci doporučit, takže první, druhý díl jednoznačně ve druhém dílu pro fanoušky Pedra, který se podílel, určitě taková lehká třešnička na dortu, proč bych vás měl ten druhý díl nalákat. Ale teď máte možnost si zakoupit zhruba za 100 korun až 200 korun, vlastně všechny, v každou tu knížku zaženete někde od hranice 100 korun, 150 až po 200, takže jako je to úplně super levný. Takže myslím, že peněžně to není vůbec špatné, to si myslím úplně super. A pekelný Minecraft, třetí díl této série, vydáte se do nedru a budete bojovat, jak jsem vám řekl. A já vám ho chci určitě doporučit, tímto děkuji Renému, že mi poslal tento třetí díl a já vám tedy mohl sdělit informace o všech třech dílech, zběžné informace, abyste věděli, do čeho se pustíte. Pustíte se do superového příběhu Minecraftu, protože Minecraft mladší naše generace prostě aspoň minimálně každý viděl, nebo skoro každý ho hrál, samozřejmě někdo ho má rád, někdo ho nesnáší, ale to je tak u skoro každé hry, nebo spíš u každé. No a tímto si myslím, že pokud ho doopravdy máte rádi, baví vás a chcete se ponořit ne do hraní na počítači, a chcete se ponořit do zajímavého příběhu a každý večer si třeba něco přečíst, tak máte tu šanci si přečíst. Nicméně tento třetí díl má tedy 176 stran, což si myslím, že taky není nějak moc, ale ani málo. Takže pekelný Minecraft, jo, nevím, proč říkám peklo Minecraftu, ale prostě pekelný Minecraft, třetí díl této ságy, jednoznačně vám doporučuji, dávám odkaz na e-shop na kartosti Phantom Print, kde si budete moct tento třetí díl koupit, zhruba teďka aktuálně je ve slevě, protože běžná cena je 200 korun, běžná cena myslím každého dílu, nebo prvního byla určitě 200 korun, nevím jak druhého, tak je okolo 150 a běžná cena třetího dílu je okolo 200 korun a teď jak ho vidím, tak by měl být ve slevě. Nebo není ve slevě, tady nevidím teďka, jak si jsem nějak slepej, nebo nevím. Cena při objednávce u Phantom Print přímo u toho nakladatelství je tedy 139 korun, takže za 140 korun získáte tuto knihu, což si myslím, že je úplně fantastické. Ještě jednou děkuji Renému a to by bylo pro toto video všechno a ještě mám pro vás jednu informaci, určitě se chci teďka v lednu ještě domluvit s Renem Balickým, s autorem těchto všech tří dílů. A mohli bychom dát zase nějaký live stream, protože pokud si pamatujete, tak vlastně ještě to už vlastně před minulý rok, jak teďka Leren, tak to musím říkat před minulý rok. Na konci toho roku v prosinci 26. myslím, roku 2014 jsme s Renem Balickým dělali live stream, kde jsem vám ukazoval právě tu první knihu Zrada v Minecraftu. A já si myslím, že by nebylo od škody, kdybychom se domluvili na nějaký večer a udělali live stream, povídali si, co se za tu dobu, za ten rok stalo, nestalo, jak se mu podařilo, jaké má prodeje této knihy, nějaké informace, nějaké statistiky se rozvědět, no a udělat nějaký takový pokecavý, kecací livestream, kde si popovídáme o této sérii, o Minecraftu, no a třeba i o něčem dalším. Takže doporučuji peklo v Minecraftu, pekelný Minecraft, OK, dávám si pozor, ale pokud určitě teda chcete vidět, co se všechno stalo, takže určitě si kupte ještě Zradu v Minecraftu, no a potom teda můžete pokračovat druhým dílem rodovým spiknutím, no a skončíte u tohoto třetího dílu pekerný Minecraft, no a já jsem zase všechno 10krát zopakoval, což je mým zvykem a já už toho fakt radši nechám, takže doufám, že se vám dnešní díl ukázkový tohoto třetího dílu pekerný Minecraft líbil.
Pokud ano, zajďte like, dejte odběr, napište mi komentář, kdybyste chtěli třeba livestream, kdyby se vám to hodilo. Doufám, že ho teda nějak se domluvím i s Renem a vyjde nám to. A my se uvidíme u dalšího videa, třeba u videa z Minecraftu. Mějte se pěkně a čau. To the world.